pozápasová tisková konference, plníme zdravé utkání, tady se bylo nové veselý, Pepino SK, Pepino Místek, za osmící tým pan Kafka a golman Vít Piško, za domácí trenér Pavel Hleník a Míra Štovanzel. Takže nejprve pokusím hostující tým po hodnocení zápasu. Tak já si myslím, že jsme viděli dramatické vyrovnané utkání. Domáci táhali celý zápas za delší konec, takže my jsme se snažili podat nějakým způsobem, jak nám řečo a dotahovali jsme. Samozřejmě bylo to první utkání sezóny, takže byla se nám určitá nervozita, ale si myslím, že utkání mělo solidní úroveň. V druhém poločase, když jsme se dostali do jednoho vedení, tak jsme udělali technickou chybu a neproměnili náskok křídla. Nám teda myslím si, že utkání bylo obviněno tím zranění toho Adama Křiška, který musel po roztrženém obloží. To je to jako klíčová osoba naší obrany, takže to mělo určitě vliv na ten výsledek. No, je to smůla nejhorší prohra do branku, ale se neděje, gratuluju domácímu vítězství. Děkuji, jak se jim chytal hostujícím golmanu. Dobrý večer, bych chtěl taky za prvé poděkuji pogratulovat se pro vítězství. Myslím si, že dovolím si tvrdit šťastnému, protože ty týmy byly vyrovnané. My se chytáme dobře, tady to má vždycky atmosféru, lidi tady chodí, to já mám rád, takže chytal jsem dobře. Prosím, domácího trenéra, hodnocení. Za mě to bylo utkání, kde měl všechny parametry toho prvního, že tam byla určitá nervozita, ty hráči možná dneska dělali víc chyb než obvykle. My jsme věděli, že jsme v těžké situaci, že nám chybí ústřední postava, ten měl Richard a střílí proti nám tým, který má obrovskou kvalitu. Ty spojky dneska. My jsme věděli, že nemůžeme polevit ani na minutu, co se ukázalo, vždycky jsme vedli o tři. Už jsme si mysleli, nebo o dva, tři góly, už jsme si mysleli, že to hodový, tak prostě ty zkušení hráči, jako je Vojta, jako je Služín, jako dneska už jako na tom středu jsou takové osobnosti, že prostě jsme jim nedokázali utéct, to si myslím, že bylo klíčové pro to, aby opravdu možná i Vojta souhlasil s tím, že to možná bylo velmi šťastné vítězství a my jsme za něj strašně rádi a strašně se uvažíme. Takže já děkuji svým týmu, který dneska ukázal velkou morálku a není na střídání, jsme to utkání zvládli a Fíde dokázal, že to je určitě tým, který by nehal play-off, to je pro nás vítězství zvýšit. Díky, prosím o míru o pár slov. Hrál se tam kolikrát, podstoupil tvrdé souboje na brankovišti. Jo, tak myslím si, že tohle utkání se rozhodovalo hlavně v obraně a jak zachytají brankaři. A myslím si, že na druhou stranu byla ta kvalita v obraně vysoká. Jak už bylo řečeno, byli jsme šťastnější od jiné, jak jsme vyhráli. To je asi tak nějak všechno. A mě popřál svým místům šťastnou cestu domů a ať se jim daří. Tak prosím, asi kluci mají ještě dotazy. Pane Hladíku, jak těžký bylo držet tým v klidu za situace, kdy Fridě vykázal stahovat na řadě branky na něj uměrou a nebo dokonce jí do vedení? No, pro nás to bylo hrozně těžký zápas v tom, že my vlastně začínáme třetí extraligovou sezónu a zatím jsme vždycky první věku a prohráli, ale měli jsme to trošku v hlavě. Viděli jsme, že po třetí jsme jeli vlastně doma, bylo velmi těžký se koncentrovat na to, že to utkání můžeme vyhrát, protože jsme paradoxně celý zápas vedli, tak nám možná škodilo v tom, že jsme ty klíčové momenty nedokázali ubrat ty tři a v podstatě tu kvalitu jsme předvedli, že když jsme začali druhá o gol, když opravdu jsme věděli, že musíme hrát do úplně prvá plus. Souhlasím s Mírou, že ty obrany měly obrovskou kvalitu a bych řekl, že i výrazně pomohli ti diváci, kteří na konci nás podržali a dali nám tu sílu při tom vyrovnávacím gole. Bylo to těžké, ale jsem rád, že jsme to zvládli, protože tohle bylo hodně mohlo vědět nás. Zdá se, že noví hráči zapadli do sestavy, jak hodnotíte jejich výkon? Myslím, že to je velmi brzo a myslím si, že ještě vás počítal velký kus práce, protože tam nebyla taková disciplína, kterou bych si představoval. Myslím si, že čím víc budeme spolu, tak tím to bude lepší. Takže s tím úplně nejsem spokojený, což je vidět, protože jsme tady málo spokojení, jsme vzadu v té hodně. Jestli se nepletu, dva flysáky, první výsledek byl start. U mě se jeho i start, zvládl to dobře odehrál, odehrál asi 6-7 útoků, který jsme neprohráli, takže za nás určitě dobrý a
bylo by fajn, že dokázal se hrát hnedka proti takhle zkušeným hráčům, protože je pro mě hrozně cenný okamžik, že proti němu stojí takový legendy, jako je bude Vojta Lebrovský nebo Stržině, tak pro mě je to mnohem větší zkušenost, když to nějaký známý hráč. Myslím si, že to nám může hodně pomoct. Dále, nebude to mít levný, ale přesně kolik tam to nevím. Možná jednu otázku ještě na vás. Noví hráči u vás, Martin Stržínek a Dalibor Minář. Jak ho hodíte? Tak, tak Dalibor Minář není úplně nový hráč, ten byl dva roky v Kopřivnici, že je to navícovanec, takže s klukama se dobře zná. Myslím, že zapadl do obrany velmi dobře, právě ta dvojka na středu. Minář s Křeškem, tam je to velmi, velmi slušný, slušná dvojka na tom středu a jak jsme říkali, ty obrany byly na obou stranách slušný, byl dobrý a co se říkal Martina Stržínka, no tak Martin Stržínek si myslím, že to jim bylo časem moc chtěl a měl tam zbytečné technické chyby, chtěl tomu mančaptu pomoct, což když vždycky tak je, když se moc chce, tak to nejde. A myslím si, že ti mladí, co jsme zařadili, mluví, tak ti jako mají perspektivu a budou rád, takže my těch mluví moc nemáme. Takže taky ještě potřebujeme spoustu věcí jakoby dole. Díky moc. Pokud nejsou další otázky, děkuju oběma týmům za skvělé házenkářské představení. Děkuji, že jsme cestovali.